Proč nedáme Happy Honzo? Jo, takže čo se děláme, čiže co jsem, dneska jsem tady s Kubou, možná nejsem těší, že psa za to nemůžete vědět. Co, Cápek? Jo, Honzo, mě taky zabili, já to. A když nechtěte. Proč nechceš dát kterém Hypixel? Protože tam nemůžu, Tak co, Bedwars prakty. Zóna s loksem, proto to spíš. Jakuba, tamhle máš věci a už mě netrol. Máš tam věci, počkej, já ho trošku vytrolem, já mám perlu. Tak ne, tamhle máš věci, Jakuba, tady máš věci. Jo, dík. Tata? Škoda, že nemám šípu. Tak já ti nějaký spletnu, tady máš 11 šípů. Dík. On si zaslouží... Luka. Kámo, to mě máš schodil, kdybych se nehodil perlou teď. Tak reálně už jsem mrtvý. Žeš? Ne. To je super vidět! To jsme se tak pěkně rozehřál. To byly zatím zahřívací kolo. Jo. Já bych šel na Hypixel, kdyby mě to tam pustilo, ale mě to tam nepustí prostě. No tak se tam vloupej. Kdybych si jim vloupal na servery, tak dostanou bané, že budu do vězení. Do jakého vězení? Do Lego vězení? Debil. Nemáš nějaký bloky, že já ne? Máš nějaký luk? No. Teda, a máš šipy? No. Já ti dám bloky, když mi dáš ty šipy. Šipy mám. Co? Šipy už mám. Tak jo. Tak tady máš bloky. A teď koukej na profesionálního hráče. To se neviděl. Jsi spadnul? Vůbec. Tak počkej, nech to dohrát. Já si dám spít. A... Mama.
Kolik máš pilů? Já mám 2 pily, kámo. Gratulace. Což a... Okay, ale mám šípy. Jakože máš nebo nemáš? Mám. Ve středu se bojuje. 400 proti sobě. Okay, a tak... každý je sám v týmu. Takže každý... už jsme jenom 4 a je to 1v1. V1. OK, tak já si na to dám speedku. Nebyl to jungle, byla to speedka. Ne! Mrtvaj? Jo. Jak by řekl jeden tým E. Tak ale mám 2 kily. Aspoň. Aspoň ty 2. Oba 2 byly Lukem. Protože Luky miláš.